tam přiběhne, ale ten tým z toho Sisters a tam bude mít free real estate, jo. A jo. Ah, fuck, ok, nice. Nemají nevěděl, že to jmenuje Sisters estate. Ok. I see what you did there, but you don't. I eventually saw it. Oranžové, oranžové vlovo. Hit, fight, dead, dead, dead. Na skále tam je vlovo. Rekta šedá, pojď se schovat na něco. Tam. Tady je u mě druhej. Ještě mám tebe? Jo. Čím se? To tam leží furt mrtvá na skále, takže tady je jeden. Ženská nějaká tady je. A perfekt. Je dole. Mám pocit. Mám zimrán pod tebe, bacha. Bacha, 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 kamě! Tam je. Tady. Přede mnou na druhé straně, jak jsme byli. Dead, dead, dead. Nice. Taky penny shot, koukám, enjoyer. No, tak penny shot si vezmu, aprkat si vezmu. To přece ten lovar jsem chtěl, ale nemohl jsem si vzít. Jsou u něho, no, zkusíme. Jo, no, můj Laura tak dnes není moc nabízí. Možná vylez na střechu, já to bejtím, možná tady. Otvírám. Double kill. Nice. Ok, no. Akorát teda nedá... To je to oranžové? Ne, no, nevím. Akorát to nedá před... No, to no, co se rád dělat, vole? To takhle úplně nevychytal. Ok, no. Asi. Asi chyba ve výpočtech. Tak. Dobře jsem to pokryl, jste překvěstný. Právě jsem tam byl užitečný. Další byla prčer, škoda, že nám nesurvá, no. New army. Why can't I hold all those level apertures? Dobre, já jdu kempit. Počkej, kůň nebyl někde na severu? Tam. Jo. Jsem ztratil bar. To je tady velká mnička, můžeš byla zpátky. A fuck, na prison, už mě skoupoval. Prison ze úplně na kraj scope venku. Jo, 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 vlevo venku. Před branou, vlevo. Dobrá, já si to oběhnu do zpátky. Mě asi viděl, no, to čím měl tímhle směrem. Asi rojí granty tady, jdou doleva, asi tu má. To samo. K vodě, do řeky, přes řeku. Redshirt přes řeku už jde. Už je na tvém břehu. To jen středím, no. To druhého jsi neviděl. Dostal hit, Redshirt. Hit. Dead. Nice, dead, dead, nice. Ok, čeknu. Zatím bílé, ale jsem daleko. Moc je daleko, jak se ptá. Musíme. Flashli se tam, na střeše tam jeden. Na střeše?
pořád na střeše. Hit. Doleva. Tady vevnitř přímo za dveřma jeden. Bleeduje. Nice. Je to bílá. Nice, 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 nice. Tady anebo na mlení. Radši. Jo, všetko. Asi frag bombu použiju. Až budu blízko. Bagin. To se vytáhne, no, takže já to střílím. Za ním byl druhý. Jsme zastavil někdo ve stromech, no. Běží doleva. Nevidím přes stromy. Nahoře nebo dole? Dole, dole, dole. Tady, pode mnou. Chaos. Nade mnou? A kde je? Kde? Je doprava. Tady hlava. Dole. Vlevo na cestě zas. Hoří možná, nevím. Ježiš, já nemám přebyt. To celknu ti nepotěšilo, no? Jo, jo, viděl jsem. Doprava asi. Jo, běžu doprava. A už je to oranžový. Něco házej, nás viděli asi. Přede mnou. Spodně dostal. Já vím, no. Máme dloč. Hit. Hoří možná. Nice, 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 nice. Přebím a jsem ready. Přede mnou. Tady kopeček přímo. No, jsem pingoval, no. Nice, jsem pingoval. Proč pinguju? Ale kde teď jim. Zase mě knockback, ne? Kde to dostal? Doleva, doprava, kde je? Doprava běžel, doprava běžel. Na vozíkem tam možná je. No. Hit. Na střeše. Ne. Tady se musím vlačit. Dobrý, já to dám. Někdo už to brány, jo? Bude granát ještě. Na střeše, hit. Nice. Mám granta.
dead. Trochu je milé, tam máme zas. Hit. Dva hity. Já ne, musím se vyjelat. Ok, a tež. Okinko! Okinko! Aaaa, škoda! Teďka dál. Je na západ ode mě, za. Běží tady za ten kler. Otvírá bránu. Zavřel bránu za sebou, je venku, pojď. Ráš. Ráš, za mnou, pojď. Je tam v těch kopcích. Dva hity, zas přežije dva hity, no dobré, řešeno. Ach jo, dobrý. Tak já nemám kam chodit, no jo. Ja. Tady oranžové, takže jsou furt možná tím směrem v té řece. No, jo, tak. Mí něco macha. Jo, ten byl v té bráně, že? U těch psů, jo. Tady v krku. A jo, za tou bránou, kde byl ten první, tam je. Leze nahoru, žebřík, je tady, jo, doleva. Jo. Zkusím hitnout 10. Do toho kinka vleze tam vlevo. A je tam. Tam no. Střílím, 3, 2, 1. Nice, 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 pěkně. To je, nemohl jsem čekat. Jo, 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 ne, ne, nádhera. Je tam. Někde? Něho, jo. Počkej, kdy je zatím tady? Jo. Na to byli solista, hejt. Zadno je to asi. Jsou dva, jsou dva. Hejt, tady. Kde? No, to je tady na té straně asi. Dead jeden u mě. Tady, sever, sever západ. Čvachta, tam tím směrem. Doleva, doleva. Za lerem doleva u mě. Je tam mezi cenama. Na zim nejdu. Co říká pryč? Yep. Granát. Krát, mhm. That's nice. To bylo, aha, paráda. Nahoře no, bude vnitř jenom se stáhnout. K tobě. To bílé. Co dál trošku. A mám. To má stranta. Vlevo, vlevo, na rohu už asi vlevo. To je chaos. Jo, běžím.
slyšet. Tady přímo toho vpravu. Nevidím. Nevidím, kde jsem dead. Druhý dostal. A taky. Jde hodně dostal hit. Na tebou hit. Dead jedna. Dead druhý, nádhera. Přistav, to byl adrenalin. on ho zabil s tím granátem svojeho, ne? Nebo co to bylo? To byl jeho dino? Jo, jeho dino to bylo. On zabil svoji kamošku. Jo, explozy.